Pan Vašut, trenér domácího týmu, možná teďka po tom konci rozporuplný. Krásně jsme to ve finále dohráli, nebo krásně, remíza s prvním týmem tabulky, těžký soupeř a možná spokojenost s tím bodem a druhou stavu potom ty penalty přišly, kde jsme prohráli, nebo co na to říká trenér? No tak každopádně, když si zhodnotíme nebo srovnáme výkon v Kutné Hoře dnes, tak byl tam určitě rozdíl. Hráči dneska makali, bojovali, dřeli, chtěli se o ty body poprat. Bylo vidět, že ten soupeř je opravdu hodně dobrý. Byli jsme na něho připraveni, kdy jsme věděli, že hraje hodně do breaku. První poločas pro nás, škoda, že těch šancí našich moc nebylo. V druhém poločase už to začalo být nahoru dolů, i soupeř hrozil se kvůli těch rychlých situací. My každopádně dvě moc velmi dobré šance i Vošem Flaxem a Čihým. Nakonec se to dohrálo do těch penál, no tam už je to, jak se říkalo, tady je každopádně škoda, že, a to jako teď nechci jim vyčítat, ale že ti hráči, děti starší hráči, ať to byla nevím Čihák nebo Bláha, nebo já nevím Hemzáček, nebo i Poláček třeba, že tam nešli. No. Takže dneska by byla asi spokojenost, kdyby ty dva body byly, ale i tak, jako jsem hráčům říkal, že je třeba prostě každý zápas brát jako play-off a že každé utkání pro nás bude takové stěžejní těžký. No. Vy jste říkal, že to byl rozdíl oproti Kutné Hoře. Dneska nám chyběli dva důležití hráči, Tomáš Pešír a Dan Urban v útoku. Jak se mu to zhostilo toho výkonu bez těchto dvou opor? No tak určitě, když týmu chybí hráči, na které minulou sezonu spolehal, tak je nějaký předpoklad, že to bude znát. Zase na druhou stranu dostali šanci jiní hráči, ale říkám, spíš mě mrzí třeba syn Dominik, kdy hraje pod žlutou kartou zbytečně potom v druhém poločase, na začátku druhého poločase udělal takový faul jako o ničem a hrozilo to, kdy by mohl dostat kartu červenou, tak musel jít dolů, takže tam je to hodně mrzelo. No. Jinak říkám, Pešír samozřejmě pro nás a pro Kopaninu hodně potřebný a Urban taky v koncovce, taky je to fotbalista, který umí dát branky, takže dneska se potvrdilo to, že jsme si těch šancí moc nevytvořili a když jsme si je vytvořili, tak jsme je neproměnili. Takže remízu 0-0 neberete doma jako ztrátu vzhledem k tomu soupeři? No tak jako ztrátu asi neberu, protože zaprvé jsme udrželi po 4 kolech čisté konto, no a za druhé viděl jsem na těch hráči, že opravdu chtějí, že dřou, že makají a že prostě že chtějí pracovat, no tak to je pro mě pozitivní. Děkujeme. Jo, prosím.